Já moc děkuju. Já se na to budu teda teď první otázku, která mě stále není jasná. Tadyhle vy tam máte těch 200 000 tun a těch 200 000 tun to jsou zásoby, protože se tam říká, že se to bude těžit hlubině. To znamená, když mám hlubinou těžbu, vytěžím, a teďka vůbec nejsem odborník, ale můj odhad je něco mezi 10 a 30% té rudy pod tou zemí, protože by mě to nějak spadlo. Jo? Kolik z toho je opravdu dnešními prostředky vytěžitelné? Kolik vůbec se to opravdu dá získat? My jsme měli jednoho kolegu, který když nevěděl jak odpovědět, tak řekl, soudru, otázka zní jinak. A teď definoval písma. Prosím vás, já nejsem těžař nebo hlubiny. Já tady se budu bavit jenom o tom odkališti, ale v tom smyslu, že z něho můžeme hned dostat peníze, za které by mohl být financován další průzkum nebo další vrty. Tady už to máme sakra práce vytěženo. Čili tady to stačí odvést do Kazimírova nebo do Lachemy, kde jsou vhodné kapacity a máme litium za měsíc nějaké vytěžené nebo zpracované. Rozumíte? A tím získá stát prostředky nebo ten těžební podnik, aby mohl financovat další a další akce. Je tady prostě to leží ladem, skutečně je to vytěženo, čili tak. Takzvaná těžba už tady 50 let dělá. Ne, tomu rozumím, ale o tomhle se ví, celou dobu říká, že je vlastně tahle ta deponie, ale vyzvěně to nám dáte jasnější odpověď. Vypadám jako velký příznivce těžařů nebo kverulař nebo něco takového, není tomu tak, bohužel, bohudík, nevím. Úhradová vyhláška je úplně prostě pastlená, jak to nejvíc člověk, to taky nebudu komentovat, ale jenom pár doplňujeme. Je potřeba si uvědomit, že pan profesor mluvil o sekundárním ložisku, což je bývalé odkaliště, které teda se vzniklo nahromaděním vlastně odpadu po upravěcím wolframových rud. Tamto litium se v podstatě nakoncentrovalo víc, než je v rudě, protože do toho odpadu jsou, nebo respektive jsou tam i nějaký ztráty. Takže de facto to litium, ten obsah litia na tom odkaliště je zhruba stejný jako v té rostlý rudě, protože ta ruda vlastně byla zbavena jenom zhruba 0,1% cínu a 0,3% wolframu. Takže ničemu zásadnímu tam nedošlo. To zásadní je, že to ložisko odkaliště je malý, má už v současnosti jako jediný z našich ložisek má zásoby, všechny ostatní ložiska mají pouze zdroje litia. Má tam zhruba 1800 tun zásob, těžbě je připravovaný, má to Janeček. Pravda je další, že se dřív to litium zkušebně vyrábělo v Lachemě Kazimírov, kam se vozila právě tady tenhle ten materiál, se tam vozil vlastně koncem 50. začátkem 60. let. 1957 a 67, ano. A ta výroba se tam děla, skutečně byl vyráběn uhličitá litný, ale už tehdy za Komančů s velkýma ztrátama, neekonomicky, neekologicky a prostě nevycházelo jim to, tak to skončilo. Fakt byl ten, že tenkrát to bylo ještě v období, nebo rozhýbalo období, kdy se po litiu jelo. Z důvodu jiných, než je dneska. Další věc je teda ta, že to je teda zhruba 1% nebo ještě možná míň těch zásob, které v současnosti jsou na primárním ložisku, bavíme se o Cínovci, protože nějaký drobný zásoby jsou i v Krásně. Vernéřov je úplně pasé, to není ložisko, to je prostě taková jako zajímavost mineralogická. A v té primární rudě tam je v současnosti zhruba, možná, že mě pan doktor Pavlík opraví, zhruba 565 milionů tun rudy, jako rudniny, která má obsah zhruba 0,2% litia, to znamená, hodí to dohromady 1,19 milionů tun litia. Ale to jsou zdroje a tyto zdroje jsou předmětem jenom jako geologických výpočtů, ale skutečné výpočty nastanou až tehdy, když se vytvoří takzvaná feasibility study, neboli studie proveditelnosti, kdy se do té
do tohoto výpočtu zahrnou ekonomické faktory a další faktory. No a pak třeba dojde k tomu, protože tato feasibility study v Martinovci, pokud vím, ještě hotová není a v současnosti se teprve vyrábí a může dojít k tomu, že těch vytěžitelných zásob bude třeba 5% z tohohle množství. Nebo 8%, já nevím, možná 0%. Třeba to nevíde. No a prostě v současnosti já mám takový pocit, že co se týče poplatků volítiu a peníze a kolik to stojí, se bavíme o medvědovi, který ještě běhá po stráních, zatímco 20 medvědů, který už dávno z nich už je jenom kůže a schnilý střeva, tak prostě tady ještě porcujeme této uhlí, že jo? A tohle je prostě média, které ještě docela malé a někde běhá po kopcích, takže přijde mi tato debata směšná, nehledě na to, že já jsem si myslel, že pan Špidla, jemu podobný poradci vlády a podobně, se budou zajímat o názory odborníků i ohledně úhradové vyhlášky, protože nesouhlasím s úhradovou vyhláškou ve smyslu těch absolutních čísel, který absolutně reagují na výkyvy cen a podobně. A skutečně ty čísla tehdy byly vyjednaný s těžařskou lobby a s průmyslovou lobby a s vládou, aby se to nažral, tohle zůstala celá a mírně se zvýšily oproti těm původním, který teda byly v relativních číslech. No ale dopadlo to tak, jak to dopadlo. Prostě vyrobili to nějaký borci, prostě, který to vyrobili tak, jak to vyrobili. Ale pokud já vím, tak na to nemělo vliv ani ministerstvo životního prostředí, jako na tohle to. Já vůbec nevím, kdo to vyrobil a na základě čeho to vyrobil. Prostě zkrátka dobře, naši soudruzi se neptají nikdy odborníků na názor. Oni si všechno vyrobí sami a přijdou prostě k nám s hotovou věcí. A my se tady pak jako za ně ještě hádáme mezi sebou, tak mě to přijde směšné. Takže oni dostali svého, my tady prostě se vzájemně prostě poučujeme, napadáme, ale mlátíme prázdnou slámu, protože když jsme byli v parlamentu, tak ty pány zajímalo jenom kolik prostě by z toho mohli získat bodů v předvolební kampani a podobně, takže jako to je všechno. Ne, děkuji moc, protože jako samozřejmě možná, že si... Jo, a ještě poslední věc. Na pana Rovenskýho beru to, co jste všechno prezentoval, ale je úplně jedno, jestli to vztahujete k Uličitanu, Litnímu nebo k Litiu, protože je to fuk, jako, protože jestliže máte v obsah kovu tolik a tolik, 18% uhličitanu Litním a ten stojí tolik a tolik, tak zhruba ten kov stojí násobně tolik, těch 6x víc. To znamená, že vám vyjdou stejný hodnoty. Jestliže by vám někdo prostě řekl, tak já vám prdím na uhličitan Litní a budu z toho vyrábět třeba siřičitan Litní, jak byste stanovoval poplatek? Musí se to stahovat logicky ke kovu. Ono to původně teda bylo v té staré úhradové vyhlášce, takže to bylo z finálního produktu. No jistě, prvního prodejního produktu a já si můžu udělat první prodejní produkt třeba na odkališti, že budu prodávat ten Sinvaldy dokonce neskoncentrovaný a mám první prodejní produkt. To bylo přesně jako ty, když jsem přeprodával, tak umí sám sobě a tím dosáhá snížení tý ceny. Je to prostě komplikovaný. Já myslím, že tady, jestli to má k něčemu zpět, je teda, víte, o řešení opravdu, jako mě stále vyznívá, mě stále teda osobně z té diskuze tady vyznívá, že by mělo být možno, aby privátní firma těžila. Protože je to divné, že zrovna prostě nerosty by měl těžit stát a železnice by neměly jezdit, nemusí být státní. Já k tomu ještě musím říct jednu věc poslední, pak jako, mě zase fascinuje jiná věc, že stát, který zcela rezignoval na Krušku v 90. letech, přestal na to dávat peníze, nic se tady neskoumalo z hlediska nerostného bohatství. Nechal to plně na privátním sektoru, včetně teda nesení rizik a podobně, protože spoustu se toho nerealizovalo, prostě spoustu firm nemohla ani dokončit průzkumy a tak dále. Ale to, a teď se bavíme o lítiu, který když se to vezme kolama dokola, tak vlastně když se nebude těžit, tak se prd stane.
Nikdo ho nepotřebuje, neumřeme, když ho nebudeme těžit, ale to, že se zprivatizovala voda, kterou každej teda potřebuje, já si to myslím, tak to nikomu moc nevadilo, nebo že se zprivatizovalo uhlí, který si myslím, že taky každý potřebuje, protože každý potřebuje teplo a každý potřebuje elektriku, tak to taky nikomu moc nevadilo. A teď se tady bavíme o litiu, který je naprosto, bych řekl, imaginární, protože ještě nejsme dál než v nějaký počáteční fázi průzkumu nebo v nějaký rozvinutější fázi průzkumu, takže přijdou mi ty debaty takový jako akademicky směšný, no, takže takhle. Já bych ještě jsem nedokončil svoji otázku, ale doufám, že mě na ní budete. Existují jiné státy, které snad tohleto umí nějakým rozumným způsobem regulovat? Těžejí tam soukromíci? Nebo možná, že se měním, já vůbec prostě v tomhle tom se nevím. Těžejí tam soukromíci a ten stát z toho získává rozumné prostředky. Bavíme se třeba o Norsku, z Evropy a podobně. Dá tady se třeba nějakou spoluprací udělat nějaký návrh, teda možná, že je to samozřejmě jako jenom zase někomu na šestku. Jste musel mít norský politiky pravděpodobně. Netaj. Tak já nebudu mluvit. Co pro nás je mořiska, ale já řeknu, my se tady bavíme o uhličném litiu. Ty ta technologie nikde nedělá. Já jsem tady napsal projekt, který jsem ministerstvou dával, mluvil jsem s náměstkama Novotným, Mořickým a tak dále. Já je tam všechny znám. Nebudu to komentovat, jo. Ale nikdo nás nepodpořil. Víte, když máte chemičku Ústí, která byla největší fabrika na chemii z Rakouska-Uhorska, a když jí vlastně tyhle ty tunelaři, co tady napsali, kauze investiční půdy podvodů, s těma lidma nemůžete mluvit, říká, ani nenajdete, nebo když nejsou zrovna ve vazbě. Tak ten soukromý sektor, kde se bude růst, tam máte 3-4 místa, kde by ta fabrika šla dělat. To je chemička Ústí, vedle je Sprádna, která tam byla sobě, že jo, to je koncíček. Máte vytrénovanou, to už neexistuje, to je Bradford, je chemofarma. A Bradford máte prakticky Konaso, že jo? Který zaniklo, když Marka východní se stala Markou západní a bylo to jedna ku pěti. Tak ta fabrika okamžitě krachla. Ale co říkám, takže pronájem ložiska, dělají Norové, nebo někdo, pronájem ložiska, to stát, nebudeme to ložisko. A nechá zisk a něco si k tomu potom vedete stát. Rozumím, to může dělat. A to by se muselo změnit celý horní zákon. Tak to je jedna věc. A druhá věc, udělejme aspoň poloprovoz určitá lidí moc a želím na to. Ale musí na to dělat zakotvitování městství roviny, tady vys kolega, že jo, jo, Brožek. Budeme by nás s ním na tom budou dělat a samozřejmě s Botulou, který tady doma není a je postavý, má to trošku dál tím Benolínem, takže nemůže tak brzo přijet. To je vynikající, tam ta koncentrace z 0,2 na 1,4 a to už se vykládá pracím tavením, už je víc na potrostitnou formu a potom na nás bude na chemický rafinace, jak z toho dostat litium, případně rubidium, případně co tam je. To je věc chemiků, takže ta technologie je věc chemická. Ale máte tragédii, že naše škola, já jsem učitel, teda byl, jo, ale já jsem zrušil muskat, v Mostě, kde začali pracoviště ve fakulty, že jo, pak tam byly čtyři studenti a děkan, děkan tady kde sedí, děkan dnešníka musel zavřít, až to je nula, ale na práva, tadyhle pan doktor musel uvět dětem a tam se přihlásí 6000 studentů, a ona 6 a děkan to zavře, že jo. A já jsem taky ještě pro zasmání v sále, já jsem taky částečně rysnitý. Toto kotka se dá teče nestečně. Pane, kole, když ten právník si vydělá z jedné restituční kauze tady baráku na Václaváku, který je tady za rohem, jo, víc jak inženýr chemie na hydrokraku vytvíjeme za celý život, protože ten barák stojí půl miliardy, od něj na advokáta je 50 milionů. No tak, kdo půjde na tu chemii, proboha, no to je těžký, matika, fyzika, chemie, tam nejde. Nedívte se, že ta VŠHT, i naše fakulta, která je relativně těžká, že tam nikdo nejde, je těžká. Jo? Všichni chtějí peníze a hned ne, všichni chtějí diplom, ale zajímavosti, z těch chemie, to je tragédie. Vy jako učitel, ne, tady s Britkem, Britk může vlastně říkat víc, ne, jo, ale je to,
to nemá cenu komentovat, jo. Ale takhle to je a takhle je to skřivený, takhle je to nakřivený. Jako kolega Sejá, který říká, jestli tyhle ty vzali ty hoští, že ho říká, že to ty peníze. Ještě tam říkám, těch 15 miliard záležení, ty přímo byly rozkradený a ty přímo byly rozkradený a ty jsou ještě ve Švýcarsku, tam bude soud, jeden soud byl v té Belizoně, nepravomocně, jeden bude nejvyšší soud. A když jsem to říkal vládnímu zmocněnci, nebudu říkat kde, toto v Teplicích, a když jsem to řekl, tak vládnímu zmocněnci tak mě chtěl nechat zavřít. A vedle mě seděl generál, policie, ten se obál, nebudu to komentovat. Vlády, které hájí zájmy svých země, svých občanů a vlády, které hájí cizí zájmy. Nemusí to být nutně zájmy Německa, Evropské unie nebo Spojených států amerických. Nejčastěji to bývají zájmy světové finanční oligarchie. No a teď patří i česká vláda, jako bohužel, to jako s tím tou kauzou Lidia prokázal naprosto jednoznačně. A teď bych to, kolik toho Lidia tam je. Možná jste četli, že to je 3 biliony korun ztrát a vzniklo to takové odhadované zásoby, krát odhadová budoucí cena, samozřejmě ten výpočet je nesmyslný, že to nevíme, kolik toho tam je. Za druhý nevíme, jestli budou těžit nějaké, zase nevíme, jaký vznikl externality. A za čtvrté, nebudeme mluvit tam taky Rubidium, Voltem a další zajímavé zbožky. Takže ten výpočet to je celku nesmysl, jako že můžeme poslovky miliard korun, tomu bych jako věřil. Ale jako nebudu jako blíž. Ale ta otázka je, jak by vláda měla to řešit. My jsme tady před rokem 80 měli svojovou politiku, kde teda byla snad vytěžit, co se dalo. Na životní prostředí se moc nedbalo. A nevím, při těžbě uhlí, třeba v Středních Čechách. Ale jako ty zisky z toho byly doma. Po roce 80 se zavedl systém, že v podstatě kdo má zájem těžit, tak to dostáte automaticky. Zpřístupnil jsem i ty poznatky výzkumu z průzkumu geologického socialismu prakticky zadarmo. No a někdo chtěl těžit, někdo ne, jak co. Zdaleka ne vše bylo zajímavé, taky záleží, jak se mění ty společenské potřeby z hlediska těch surovin, včetně těžby. Jsou státy, které kde těží a mají dopolazený plyn, státní firmy, patří tam i třeba i známá skorupová Brazílie, kde kolem toho Petrobrazuje dosti dusno a už tam celá řada politiků skončila za mřížema a mnozí další ještě skončí, včetně současného prezidenta, jo, čistý. Ale jako o to celku nejde. Pokud je svobodná politika založena na tom, vydrancujte to získat vlastně do zahraničí a jak se nám to necháte, jo, občanský zákonník říká, že objektivní skloně se poškozený povolenými technologií, prosím vám, ne nějakou havárii, jo. No tak co jako chceme, to je právo jak v kolonii, a naše vlády se takhle chovají a potom jsme ožebračovaní a zjem těch 300 až 500 miliard korun, co jde každoročně do zahraničí, teda 300 miliard jako dividendy legálně a ty další až 200 miliard co odhadují ty nelegální úniky, jo. No tak situace je taková. Úhradová vyhláška, stará i nová, je zoufalá, jo. Ono, když se pojádá, kolik se vybere, je to tak 300, 500, maximálně 700 milionů korun od roku 1930 začal vybírat. To zdaleka nekrájí ty náklady na rekultivace, co dává stát, ty bývají mnohem vyšší a tam by, no, jo, a další věci. Jo. Takže ale psal jsem o tom mnohokrát, byl jsem posílán ke všem čertům, to znáte to, plečím o tom tady, jak ty přede mnou jako mluvili. No a poslední manévr s úhradovou vyhláškou k tomu nerozumím, ale působí to tím dojmem, že to mělo vytvořit ještě lepší podmínky pro velké litiový tunel. Teď neříkám, kolik
jak reálně byl velký. Já teď po čtyři nebyl jsem někud na vodě, ale tak už to bývá. Někdy jsou velké oči. No a pokud se tato srovná politika nezmění, no tak dál budeme škubaný. No a teď je jedno, jestli řeknou, že tam už to je skundovaný jako Slovin Čechách, nebo tam to ještě není, tak tam je to trochu opatrnější. Bylo to taky o tom, že se privatizovala voda. Je to pravda, že to není úplně přesný. Zpivatelil se provoz vodáren, řady vodáren. Takže infrastrukturu hradí města, ze svých rozpočtů asi nedotujou a zisky z provozu a z vodírání občanů a podniku bere zahraniční, nejčastěji zahraniční vlastník. Není to všude, ale řady připoval to tak je. Jo, takže pokud jde o Čechbu, tam je to podobně, ale myslím, že o tom toho OKD víte všichni, jo, takže to už nebudu. Politika se dá změnit určitě ne s ministrem Havlíčkem a premiérem Sobotkou. Děkuju. Dobře, já děkuju. Někteří lidé jsou tady zdál, budou utíkat nebo už přímo utekli. Já furt mám pocit, že ve skutečnosti tady ta schoda je dost jako velká. Jo? Že vůbec jako tady na sebe trošku pokřikujeme, ale ve skutečnosti prostě myslím, že tady nejsou žádné velké rozbory. I když my se snažíme nějak ale životní prostředí, tady je snaha o tu těžbu, ale jde o to, že tady opravdu funguje něco na zcela jako nějakých nesmyslných principech. Já nemůžu slíbit nic, jsem v radě vlády pro udržitelný rozvoj, třeba teďka za tu radu rozpustí jako zbytečnou, jako byla rozpuštěna už za jiných ministrů, ale možná, že tam přes některé ty výbory by se, jsme se mohli zkusit něco dát dohromady a něco protlačit. Tady kolegové se už smějou, protože vidí, že je to asi zbytečná snaha, ale trošku mi řekli, že třeba by nás to nestálo takové úsilí, aby to nestálo za to. Jo? Já, můžete říct na to svůj názor. Jo? Jsem naivní, i když už taky trošku šedivý, ale takže jestli bychom se mohli nějakým způsobem trošku navázat na tuhletu besedu, já ještě nechám dál besedovat, jo, ale jenom tohleto říkám, aby jsme měli z té besedy nějaký výstup. Byla ta pěkná beseda na té akademii, kde toho teda pan profesor Drahoš moderoval, ale pochopil jsem, nebo ona byla vlastně teda v parlamentu, ale pochopil jsem, že z toho vlastně nic nevyplynulo. Já teda trošku se snažím, jestli by se povedlo, aby z toho tady vyplynulo. A dávám slovo dál teďka. No, nejde to mluvit geomet konec konců. Tak pojďte. Pojďte. Tak já jsem fakt, já bych docela... Dobře, já teďka pak, jo? Takže já jsem Jiří Jakl, jsem tajemníkem platformy Zvoneční a připomněl bych, že debata zástupců různých politických stran, která tu proběhla před volbami, celý tu vůbec nevěnoval. Byl jsem právě tím účastníkem, který se ke slovu nedostal a chtěl jsem se právě k tomu lítiu při této debatě dostat. Bylo to téma, které tedy hodně rezonovalo už v tu dobu a mrzí mě teda, že na to přišla řeč až teď. Naše platforma vyzvala pana premiéra Sobotku, ministra Havlíčka a Karlu Maxovou ohledně právě využití lithia, kde jsme upozorňovali na horní zákon a na proces povolování, kdy vlastně firma, která provádí průzkum, je předurčena těžbě. Přitom se tu bavíme o hodnotě, dejme tomu až 100 miliard korun, čili je to ohromná hodnota. Navíc si myslím, že to lithium je hodně významné z hlediska moderní ekonomiky. Mluví se o různých pracovních příležitostech, o ekonomice s přidanou hodnotou, o elektromobilitě, o využití lithia v energetice a tak dále, což tady si myslím, že trošku uteklo ten význam toho lithia, a i ten potenciál, který může mít právě pro českou ekonomiku. My jsme to i v té naší výzvě takhle zdůrazňovali. Myslím si, že pokud lithium těží státní firmy, že z toho plyne pro stát největší zisk. Je to evidentní, protože pokud těží soukromý těžař,
má nějaký zisk do vlastní kapsy, když nese určitá rizika spojená s rentabilitou té těžby a tak dále. Jsem tu jeden z nejmladších účastníků. Myslím si, že i generace, které tu byly před tou naší, a tak, že hodně využívali nerostné bohatství státu a pro tu naši generaci, ale i pro ty další, toho tady bohužel už moc nezůstalo. Včetně, dejme tomu, i uhlí v nějakých jako rentabilních nebo nějakých přijatelných mezích. Takže já si myslím, že určitě to lithium je významné téma, že tu určitě je potřeba směřovat právě k tomu procesu povolování těžby, k novele horního zákona a samozřejmě i zvýšení těch poplatků za vydobytý nerost. Preferuji tedy z logických důvodů zisku pro stát i tu formu státní těžby. Tak jo, díky. Tady ta beseda je teda k surovinové politice a ono to teda hodně se zase zaměřilo na to lithium, když jako je to takový příklad, ale sami jsme tady viděli, že i na tom Cínovci se nejedná jenom o lithium a kdyby bylo vlastně ty poplatky třeba nastaveny možná správně, tak se bavíme o jiné rudě, že jo? Takže já vám... by si dovolil tady promítnout nebo dát vám trošku jiný pohled. Teď budu mluvit za stát. No? Teď jsem jako stát. To je zajímavé. Tam, jsou tam dva soubory PDF, tady je jeden. Ještě vám odpovím nejdřív na tu otázku vaši, kvůli se toho vlastně vytěží z toho ložiska. Jak tady bylo řečeno, v tom ložisku je zhruba nějakých 650 milionů tunů rudy. Jestli my jsme zveřejňovali předběžnou studii proveditelnosti, která byla udělána, bych řekl, na velice dobré úrovni, ve srovnání s jinými předběžnými studii proveditelnosti je velice detailní, a zejména je detailní ta její baňsko-technická část. Co se týče množství rudy, která se dá vytěžit tím podzemním způsobem dobývání, tak počítáme s hodnotou 1,8 milionu tun rudy. Při debatách tady s odborníky z Českého báňského úřadu a s různými báňskými odborníky tady v České republice, už si všichni ťukají na hlavu, že tohle to není možné, že to množství musí být o něco menší, někde mezi 1,5 a 1,6. Když si to spočítáte, srovnáte to s tím množstvím v ložisku, těch 656 milionů tun, tak my za těch 21 let, se kterýma počítáme jako s reálnou dobou, kdy o to lithium může být zájem, se vytěží nějakých 37 milionů tun. Těch 37 milionů tun představuje zhruba 6% toho ložiska. Nikdo neví, co bude za těch 21 let, jestli to lithium bude vůbec ještě potřeba, protože ty technologie jdou dopředu tak rychle, že může za 5 let to lithium být naprosto zbytečné. Může to být tak i tak, jo? Ale je to velké riziko. Je to velké riziko. A to jenom k tomu, jak jste se ptal, kolik se z toho vytěží. Jestli se z toho vytěží 30%, 20%. Takže je jasné, že pokud budeme mít reálný odhad toho, jak dlouho lithium bude nějakým nosným prvkem v bateriích, tak my v naší studii proveditelnosti počítáme s tím 21 lety, to znamená zhruba těch 6% zásob toho ložiska. To jenom na vysvětlení k tomu, jak se tady objevily ty tisíce miliard, jo, tak ty tisíce miliard, ty se vztahovaly na celé ložisko, které podle mého názoru nikdy v životě nikdo nevydobude tady v České republice, a navíc je to bez nákladů. A ty náklady můžou v některých časových úrovních převyšit i ty výnosy. Jo, takže ty tisíce miliard, o kterých se tady mluvilo, jsou úplně mimo, naprosto mimo. Ale já jsem chtěl nabídnout tady trošku jiný pohled na to, na tu poplatkovou politiku, protože ty poplatky jsou, myslím, hlavním tématem tady tohoto semináře. Předem bych chtěl poděkovat tady panu Rovenskému, že opravil tu zásadní chybu,
v té své prezentaci. To znamená, že těch, jak to bylo původně prezentováno a potom široce diskutováno v médiích, že těch 10% není 10%, ale vstupuje do vzorce, kde se počítá z náklady. Škoda je, že ta oprava nebyla potom stejně prezentována jako ta první verze. Protože bohužel se toho chytli média tak silně, že na nás byl takový atak, že jsme nevěděli, co s tím. Protože jsme byli podezíráni z toho, že jsme to zařídili my. Jo, že to nebylo 15-násobné snížení, ale bylo to ani ne 4-násobné snížení. Jo? Protože byste počítali ještě z tržní cenou, ta tržní cena taky, jo? To je velice diskutabilní, protože tržní cena lithia je odvozována z trhu v Číně, kde se obchoduje zhruba 4% celkového obchodu. Jo? Žádný těžař, který připravuje těžbu, se nemůže spoléhat na spotové ceny, na nějakém 4% trhu. Musí počítat s cenama, které se odhadují, protože ve světě je obrovský kartel i u amerických a australských producentů, kteří velice dobře tají ty ceny a musí počítat s tím, že bude obchodovat za cenu, která je zhruba na 60% těch spotových cen někde v Číně. Jo. To znamená, ty spotové ceny jsou pro ekonomický model každého projektu úplně marginální, jenom doplňkové, protože ten těžař si může nechat zhruba nějakých 15-20% budoucí těžby na to, že to zobchoduje na spotovém trhu za dnešní situace. Musí počítat s tím, že bude mít dlouhodobé kontrakty a ty budou daleko nižší, co se týče cen, než ta cena na spotovém trhu. Já jsem se už tady zmínil, že jednáme s německým báňským úřadem, ne, že bychom tam dělali nějaké tajná jednání ohledně toho, že tam převezme mají německou stranu, ale je to zejména z toho důvodu, že jak jistě všichni víte, to ložisko je spojené, dokonce i ty důležitý díla jsou spojená, takže pokud se připravuje ta budoucí těžba na obou stranách, musí se už dopředu hned už v té projekční části nějakým způsobem koordinovat oba dva projekty, aby to budoucí dobývání bylo bezpečné, aby tam byla nějaká společná vize, jak se bude očerpávat voda, jak se bude ten dům větrat a tak dále, aby to bylo prostě bezpečné. A tím koordinátorem se iniciativně stál ten německý báňský úřad ve Freibergu, je to i ve spolupráci s českým báňským úřadem v Mostu, takže ty jednání probíhají. Nicméně zrovna to jedno jednání bylo v době, kdy tady vypukla ta malie kolem Litia a ti Němci se nás na to ptali samozřejmě. Proč to tak je? Proč je kolem toho tady tolik křiku? A tak jsme se o tom bavili, že je to zřejmě předvolební boj, nemá to nějaké hluboké racio, ale bavili jsme se o tom, jak je to v tom Německu. A na základě těch vysvětlení té německé strany, my jsme udělali takový ekonomický model toho, jak se rozdělují výnosy z celého toho procesu od těžby až po finální výrobek. Protože ti Němci řekli, proč vy se hádáte o nějaké poplatky? Protože ty poplatky nejsou přece základním zdrojem pro ten stát, základním výnosem pro ten stát. Protože ty poplatky jsou pouze promile toho, co ten stát získá, pokud dotáhne celý ten proces, nebo pokud skoordinuje, nebo umožní, aby vznikl celý ten proces až do finálního výrobku, což jsou baterie, případně elektromobil. A tady na tomto schématu je vidět, jak jsou ty zisky, ty výnosy z celého toho procesu distribuovány. Těmi výnosy mám na mysli to, že na začátku těžař vytěží rudu, zpracuje ji do nějakého finálního meziproduktu, což je v tomto případě karbon a lithia, může to být hydroxid, může to být chlorid. Druhým následným tím stakeholderem v tom řetězci je výrobce autobaterií, případně výrobce nějakých jiných baterií, tady v tom případě jsme tam dali výrobce autobaterií, protože jsou tam už známé ceny. A třetím významným činitelem v celém tom procesu je samozřejmě stát. Protože ten stát nejenom, že je působí jako hlavní koordinátor a hlavní regulátor celého toho procesu, tak je významným příjemcem daní a poplatků z celého toho procesu, protože ty daně začínají u všech těchto účastníků,
A jsou to daně z příjmu fyzických osob, pojištění, zdravotní, sociální, ale zejména, plus poplatky, ale zejména daň z přidané hodnoty. Protože soustředit se na to, zmáčknout toho těžaře za to, že vytěží tu rudu, je fatální chyba. A to si ti Němci uvědomili. Protože ten stát, aby získal těch svých 69% z celého toho výnosu, který vznikne v tom řetězci, tak musí umožnit, aby vůbec ten řetězec vznikl. Aby vůbec ten těžař začal těžit a aby ten výrobce autobaterii ten produkt, ten meziprodukt přijal, dokázal zpracovat a potom ho prodal na trhu a získal tu daň z přidané hodnoty. V celkovém tom řetězci, jenom podotýkám, že dělá to Vysoká škola Báňská, Institut ekonomie řízení, je to celkem zjednodušený výpočet, ale je to výpočet, který vypovídá opravdu o tom, jak jsou ty budoucí výnosy, nebo jak by ty budoucí výnosy byly distribuovány. U toho těžaře jsou ty ekonomická čísla brána z předběžné studie proveditelnosti, protože zatím tady neexistuje žádný jiný ekonomický výpočet na to ložisko, než je předběžná studie proveditelnosti. A ty čísla, které jsou předběžné studie proveditelnosti, nikdo nemůže říct, že byly nějakým způsobem poseknuta, aby jsme ukázali, o, jací jsme chudáci, že z toho bude mít málo, tak nás jenom nějakým způsobem nepoplatkujte. Ta předběžná studie proveditelnosti je dělána převážně pro investory, nebo zejména pro investory, aby investory financovali jak průzkum, tak budoucí výstavbu toho dolu, tak i provoz. Proto si nikdo nedovolá, navíc jsou ještě auditovaná odborníky, jak z burzy, tak i z odborné veřejnosti. To znamená, že European Metals nemohlo vydat nějaká čísla, která by byla nesmyslná. A je to zatím, jak říkám, jediný ekonomický model, který má hlavu a patu, který počítá se všemi náklady, jak z těžby, tak zpracování, tak z náklady na výrobu finálního meziproduktu. U těch čísel, u těch autovýrobců baterií, to jsou čísla, která jsou veřejně známá. Dlouho výrobci autobaterií tajili, nebo výrobci elektromobilů tajili ceny, proč je ten elektromobil vlastně tak drahý. Jo. Že je tak jednoduchý, protože je podstatně jednodušší než auto se spalovacím motorem. A poprvé zveřejnil Chevrolet, bylo to na začátku letošního roku, za jakou cenu vlastně kupuje baterie od, myslím, že to bylo LG. A byla to cena pro 60 kWh baterii 15 700 dolarů. Tu cenu jsme použili v tom výpočtu. Dále už to jsou normální výpočty, které jsou zasazené do daňového systému v České republice. A tak to vypadá distribuce výnosů z celého toho řetězce. To znamená, těžař z celého toho výnosu, který se počítá, je to model na 21 let, to znamená, z celého toho výnosu, z těch zhruba 700 miliard, získá 1,1%, ten výrobce autobaterii získá těch 29 a těch 70% získá stát. To je při dnešní situaci. To znamená, bez toho, že by se nějakým způsobem navyšovaly poplatky. A teďka my se soustředíme, ta debata celá se soustředí na to, jak ještě urvat víc z toho 1,1%. Přitom to 1,1% je strašně senzitivní, velice senzitivní, protože na tom procentu závisí i to, zda ten projekt bude atraktivní pro investory. A jestli to bude privátní těžař, nebo státní těžař, bude to třeba Diamo, stejně se musí obrátit na ty privátní banky. Stát to nemůže financovat. Už ze zákona to nemůže financovat. Je to tak? Ne. Může to financovat? Nemůže stát financovat Diamo, protože je to proti, byla by to veřejná podpora. Je to i ve vládním materiálu napsáno. No tak to já jsem nesmyslu. No dobře. Pořád se tady bavíme o 10 miliardách nákladů, které se bude nutno vložit do toho, aby vůbec vznikl ten první článek toho řetězce. Jo. Takže takhle vypadá ta distribuce těch výnosů z celého toho řetězce. Pokud se budeme pokud se budeme soustředit na toho těžaře,
tak je to jediný on, který ty poplatky platí, to znamená, já souhlasím s tím, že ano, stát by z toho něco měl mít, ano. Ale já, jestli budu stát, jestli, tak se budu soustředit na to, aby to vůbec vzniklo, aby se dorval těm svým 70%. A to je ten princip, na který přišli už všichni ostatní. Já pořád nechápu, proč jsme na to ještě nepřišli tady my, protože když si vezmu státy okolo, já nebudu porovnávat Norsko, protože to je úplně jiná surovina, úplně jiná technologie, úplně jiné náklady, jiná rizika, ale srovnejme si projekty, které v současné době vznikají v Evropě. Je to Cínovec, je to na druhé straně Cínwald v Německu, je to Španělsko San Jose, je to Portugalsko, menší projekty, a je to zejména Srbsko projekt Jada. Ve všech těchto státech, kromě Srbska, je poplatek za těžbu lithia 0. 0%. Protože, a navíc ty státy to ještě podporují. Protože tohle to si uvědomují. Chceme se dorvat té velké přidané hodnotě, protože to lithium právě má ten oproti třeba uhlí, má tu vlastnost, že se v tom výrobním procesu z tisíci násobí jeho hodnota, ze které potom plynou tomu státu daně a poplatky. V Srbsku je to tak, že je to dnešní situace, že v Srbsku platí těžaři 5% ze zisku, nikoliv z vytěženého nerostu. Ano, jako navíc proti normálním daňovým odvodům. A jedna teďka, protože tam bude operovat Rio Tinto, jedna ze srbskou vládou, aby se toto procento ještě nějakým způsobem snížilo. Ale říkám, je to Německo 0. No. A můžu se zeptat, tadyhle ukázal Honza Rovinský, ukazoval to uhlí. Tak objektivně, a je to prostě v těch zprávách, je to v těch zprávách, tam jde obrovské množství vlastně toho zisku, tam je ten zisk úplně v jiných řádech. Tam ten těžař z toho má zisky jako naprosto řádově jiné. Kde je problém teda? Že má takové zisky? Ano. A tady, že nebudou teda. Ne, to nikdo neřekl, že tady nebudou zisky, to určitě, ne, tady, já, tam jak se podíváte na ty malá čísla, to jsou čísla... Ano, ne, dobře, ale tam jsou prostě, tam jsou ty zisky... Řádově, protože ty, no, protože ty náklady na těžbu hnědého uhlí jsou někde jinde, než náklady na, kde se těží v masovém měřítku, kolik vypadly, než náklady a na to uhlí se jenom přetřídí a jde hned do kotle, jo, takže to je úplně někde jinde, co se týče toho cyklu toho minerálu, jo, nebo toho té suroviny, to je úplně... Takže pokud stanovíme procento ze zisku, teda jak mají ty sedbové, tak bychom měli... Ale já jsem řekl to jenom příklad, proč se podíváme na to Německo? Tak teďka byla Anička Pláška. Ještě jenom k tomu projektu. Když jsem srovnával ty projekty, které vznikají v Evropě, všechny ty projekty jsou teďka v nějaké rozvojové fázi. Řekl bych, že ten Cínovec je možná nejdál. Těsně nad tím je Jadar, který tam připravuje Rio Tinto. Potom ty další projekty jsou ve stadiu nějaké předběžné studie proveditelnosti. Nicméně všechny ty projekty, pokud budou vstupovat na trh, pokud se rozjedou, protože těch projektů vznikalo v minulosti spousta a málo který skončil s tím, že se rozjel. Ale všechny ty projekty budou muset čelit obrovskému problému, což je ten kartel těch jihoamerických a australských výrobců, kteří nepustí tak mezi sebe někoho. Samozřejmě toho lidia, když bude málo, tak se prodá, ale ty ceny si bude ten kartel vydat. To dostává do vínku ten projekt jako první handicap. Druhý handicap, o kterém se tady bavilo, je velice nízká povnatost toho ložiska ve srovnání s ostatníma. Například takový Jadar má 4x až 5x povnatost, to znamená jinými slovy, ten těžař musí vytěžit 4x víc té rudy, aby se dostal ke stejnému množství toho lithia. A třetím takovým handicapem toho projektu je samozřejmě to, kde je umístěn. Jo, že je umístěn prakticky téměř ve městě, na okraji HKO,
kratší oblast, prostě spousta environmentálních problémů, to znamená, a to nese spoustu dalších nákladů s sebou. Ne? Když se podíváte na ty ostatní projekty, tak to je většinou v pustině, jo, kde tyhle ty projekty nejsou. A ten čtvrtý, samozřejmě, o tom se taky tady bavili, jsme se bavili, to je ten hlubinný způsob těžby. Všechny ostatní projekty jsou povrchové. Jo? Ta hlubinná těžba představuje minimálně trojnásobné náklady oproti těm povrchovým. To znamená, že ten projekt Cínovec je opravdu zatížen tolika handicapy a já opravdu varuji před tím, aby se zatěžoval ještě dalším handicapem, protože to skončí tak, že z toho ta Česká republika nebude mít vůbec nic. Vůbec nic. Dobře, musíme dát slovo taky dalším. Anička Poláška. Já jenom bych chtěla doplnit, je to dlouhého hlasu, že aby tady tahle ta beseda, kterou jsem taky trošku navrhovala, nevyšuměla dostracena, tak potřebujeme, aby z toho bylo stanovisko, aby z toho byl nějaký závěr, abyste nám pomohli. Takže můj dotaz je, kdo pomůže Stuž se dvěma stanovisky. Prvním, to litium je model, je to, dejme tomu, minoritní, ale je to model surovinové politiky a podivností kolem. Čili první stanovisko bychom potřebovali surovinové politice a to hornímu zákonu. My ta stanoviska vyrábíme, někdy je i někdo čte, teď bude nová garnitura na ministerstve, takže můj dotaz je, kdo pomůže s prvním nástřelem stanoviska. Hornímu zákonu, kdo pomůže se stanoviskem k litiu, včetně toho, jak přimět průmysl, aby se to zpracovávalo tady, aby ta přidaná hodnota, protože v Austrálii se prodávají akcie. A je otázka... Nejenom v Austrálii, oni se prodávají. Prodávají se už všude akcie. Takže je otázka, jak... Oni se neprodávají, oni se obchodují. No, jsem to užila do dvěhina. Ale je otázka, jaké stanovisko my jako Stuž, aby to vůbec... Někdo nám odpoví, on nám většinou odpoví. A oni musí vědět, že se o to někdo zajímá, ne? Že si tam něco uvaří, ale že máme třeba za sebou odborníky, kteří tomu rozumí, kteří si nepřečtou něco na internetu a nedělají stanoviska tak, jak se to leda zde dělá u europoslanců a tak různě. Takže my potřebujeme slušné stanovisko, se kterým nám někdo pomůže. A jedno stanovisko, jedno hornímu zákonu, jedno plítiu, které se budeme snažit protlačit těm novým lidem, kteří tam jsou a kteří jsou v Nové poště, třeba letem. Děkuji. Kdo nám pomůže? Jirkovi Dlouhému nahlaste, kdo pomůže udělat ten nástřel a my potom obezvíšení všechny. Jsme Stuž, funguje jedna jednoduchá adresa info@stuž.cz, jo, když tak, takže... Ale než skončí tato beseda, tak prosím tě seřeň někoho, kdo udělá nás Tak, kdo ještě... Možná něco říct. No. Dobře, tak pán tady nemluvil ještě, tak já se... Ne, proti. My to bereme na sebe Stuž, vy za to nemůžete. My to bereme jako Stuž. Vůbec nikdo se nedoví, že jste to použili. Já se jmenuji Emanuel Svoboda a jsem bývalý člen ekologické komise ČSSD. Jo. Tady dnes s panem docentem Sejákem jsme byli asi před těma 4 rokama v prvním patře v Lidovém domě. Byla to subenergetická komise, do které jsem se taky přihlásil a tam jsme právě přesvědčovali pana doktora Špidlu a pana Vladimíra Vlka, aby se zvýšily ty poplatky z toho vytěženého uhlí a oni nám tvrdili, že by ten ČES zkrachoval, jo, a že by Dienstl s Tykačem taky zkrachovali. A teďka jsem se tady dozvěděl z materiálu pana Sejáka, že prakticky to je zlatý důl, že jo. No. Takže tam je ta příčina, v tom Lidovém domě, v tom vedení toho Lidového domu, jo. Teďka k tomu litiu. Nemyslím si, že by se to mělo těžit soukromou firmou, protože litium je opravdu strategická surovina. Nejúčinnější využití zhodnocení finanční je v bateriích, ve velkých bateriích, kde přetoky výroby elektrického proudu se uskladní v té baterii a potom, když je nedostatek, tak se využije.
V současné době se tyhle ty přetoky využívají v přečerpávacích vodních elektrárnách, ale tam je 60% účinnost. Jo? Kdežto v těch velkých litiových bateriích je 90% účinnost. Takže ČES, kdyby využíval tyto baterie, tak by vydělával a nemusela by ta energie se vytrácet dostracená bez ničeho. Jo? Další využití toho litia je v tažných železničních jednotkách. Jo? Zase to je pojízdný akumulátor, takže v době nadbytku elektřiny v síti, tady ta tažní železniční jednotka vysune ten pantograf, že jo? Nasaje si tu přebytečnou energii, no a v případě, že je jí nedostatek, no tak to stáhne a jede na tu energii, že jo? Takže si myslím, že měl by to těžit státní firma. Teďka, stalo se z minulosti, máme z toho neblahé zkušenosti, že firma OKD by se zprivatizovala, pan Bakala stanovi bez peníze a nezůstaly tam finanční prostředky na sanace a rekultivace toho dolu. To bude muset tyhle ty finanční prostředky, pana Bakalu, ten bude ve Švýcarsku, ve Vile, že jo, ten je za vodou, u jezera, jo, a tyhle ty prostředky na to OKD, mimo těch ukradených bytů, že jo, to je taky nádhera, musí financovat stát ze svých prostředků. To jsou ty ekologické zátěže, které musí udělat. Jo? No, protože ta firma by Geomet, jo, najde se jiný ložisko, který bude výtěžnější, vy zkrachujete a tam to zůstane rozkopaný pod tím cílovcem a stát to bude financovat z našich daní. Já nejsem Geomet. No. Protože vy jako používáte fakta velice mohetně. Jako. No, jak se vám hodí, no, prostě. Vy jste byl politice, pravděpodobně. na naše slova, tam byl inženýr Vlk, ještě s panem z ministerstva průmyslu a obchodu, a ty dva se shodli s panem Špidlou, to je zajímavý, a tvrdili nám, že kdyby se zvýšily poplatky na 10% z vytěženého hnědého uhlí, takže by to zkrachovalo. Pamatujte si na to prvním patře v Lidl, no tak takovýhle demagogie nás s tím tam krmili, no. Děkuju. Já děkuju, nechme politiky, vraťme se k surovinové politice, co se chtěl nejvíc a pítu taky, takže ještě, no můžu? Já jsem chtěl k tomu jenom říct, že vlastně my se tady soustředujeme na toho těžaře, což, jak bylo celkem správně řečeno, je ten celý začátek. Ale náš stát vůbec není připraven na využití těchto moderních technologií. Já jako dobře budu mluvit mimo svůj obor, což je nějaká biologie upravnictví, ale protože se bavíme s lidmi z té asociace elektromobility a tak dál, tady je strašná spousta problémů, kterou by měl ten stát řešit. A to je tady, co říkala paní. Jo? Je to o tom, že my vlastně ty úložiště, o kterých tady šla řeč, tak všechny ty baterie, které se tam používají, se dováží. Zatím se tady nevyrábí skoro nic. Jediná firma, co by tady ty baterie chtěla vyrábět, tak je ohrožená vlastně tím, že ji násilně převezmou a zrušit Číňani. Stát se tváří, jako že to nevidí. Třetí věc, elektromobilita. Ano, v podstatě automobilový průmysl živí z velké části tuhle země. A když včas nepřejdeme na něco jiného, je otázka, jestli ty elektromobily je opravdu ta budoucnost. Ale zdá se zatím, že ano. Ale tady není vůbec vyřešená otázka, jak ty automobily v tom velkém množství nabíjet. Tady chybí jakákoliv představa. Jo, to znamená, že připojení, kdo má garáž, fajn, tak jo. Ale v podstatě tady chybí jakákoliv prostě koncepce, jak vlastně zvládnout. Nejsou tady dálnice, na které by se to dalo nabíjet.
nejsou tady nějaký výměnné stanice baterií, nic, není tu žádná koncepce. Už vůbec nemluvím o rubidiu. A když po státu, a to tady říkal pan docent, nebo kdokoliv z nás máme zkušenost, získat od státu nějakou podporu na tohle je téměř nemožné. Jo, takže v podstatě tady chybí opravdu koncepce moderních technologií. A když už se bavíme o té surovinové politice, tady je potřebí, a to k tomu určitě pak by mohl říct něco pan doktor Rovenc, protože v podstatě tady jdou třeba spojit určitý technologie. Tady třeba se nebudou moct skládkovat odpady s nízkou výhřevností a tak dále. Všech těchto procesů by mohlo být jako využít i nějaký produkci zpracování našich zdrojů, jako vedlejší směru. Jo? A o tom je potřebí se bavit a udělat nějakou koncepci, která by nezahrnovala jenom to tu těžbu a zpracování. To je opravdu jenom ten začátek. Jo? Dokud tady nebude koncepce celostátní, tak vlastně ta těžba, když nebude, tak ji nahradíme dovozem, což je jako hrozný. Že? To jsem chtěl říct. Takže ta koncepce je široká, je to potřebí pojmout nejenom kvůli té těžbě, ale i v kontextu. A já teda, když jsem tady viděl od pana Žena Pavlíka tu tabulku, tak mě z ní vyplývá, že vlastně daleko důležitější pro nás by bylo zaručit, že ta surovina bude zpracována tady. Ano. Je to tak? Ano. Jo? Ano. No. No. A na tom se třeba shodne. Jako. Jo, ale teda musím říct, že jestli to dobře chápu, tak to říkalo i to memorandum. Teda. Přesně. Proklete. Přesně. Jo? To byla možná... Ještě tady byla ta posada pro memoranda. Takže... Memorandum nebylo o ničem jiném, než o tom, že jsme se nad rámec zákona zavazali k tomu, že to bude zpracováno tady. A. Hlíče, to že zákon říká, to tu bylo, jak tu byl ten pan právník, ten to neřekl dobře, že to neřeší horní zákon to řeší a horní zákon říká, že jakmile se ruda vytěží, dostane se na povrch, je vlastnictvím těžaře a ten si s ním může dělat, co chce, může si odvést, cokoliv s ním může dělat. Tam je ten přechod toho vlastnictví. Ložisko stále zůstává stát. Ale ta vytěžená ruda už je vlastnictví těžaře. A to memorandum tento paragraf upravilo a řeklo, že ta ruda vytěžená bude zpracovávána v České republice. Takhle a tak. Krátce reagovat asi na dvě potřebnici, které tady... Pardon, ještě tady mluvíš. Malý moment. Jo, díky. Já zásadně s tím, co říkal pan inženýr Pavlík, souhlasím. To, co tady bylo z hlediska toho případního celkového výnosu z ceny toho cyklu, nikoliv jenom z těžby, tak je skutečně větší část přidané hodnoty zisku státu z toho zpracování a využití až na ten finální produkt jako baterku. Problém je v tom, že ďábelem detailek a vy tohleto, věřím tomu, že to tak chcete zařídit a nemůžete to garantovat. No, jako to, že nakonec vás třeba akcionáři nevymění a nebude se to vozit na zpracování na německou stranu nebo ručním nebo kamkoliv jinam, prostě nelze v podstatě právě zajistit a možná by to šlo právě zajistit, ale to memorandum to nezajišťuje. To memorandum je prostě, a to je na tom zajímavý, pro vás právě nezávazná forma projevu dobrý vůle a prostá z hlediska vnitrostátního práva taktéž právě nezávazná forma projevu dobré vůle, ovšem z hlediska mezinárodního arbitrážního práva závazná. Možná jste někteří z vás viděli stanovisko pana doktora Balaše, který to myslím rozebral velmi detailně. Já si nemyslím, že to bylo zlý úmysl. Já jsem slyšel o tom, jak se to memorandum připravovalo ze strany úřadu vlády. Myslím, že tam byla skutečně jako to, co říkáte vy. Já věřím v dobrý vůli, až na to, že s tím stát podle mě potenciálně v případě, že se nakonec těžit nebude a že vám to vyvlastněj, což vám bych teďka jako stávající potenciální koalice fakticky předvolbou vyhrožovala, tak si tím stát jako výborně naběhla vám nabil na arbitráž. Což jako na vašem místě bude teďka shiny happy, to memorandum vám jako v podstatě zajistilo zisk, ať už budete těžit nebo ne. No. Ale v konečném důsledku, to, co jste tady říkal, jako je optimální stav, který by se nám všem asi líbil, ale bohužel není garantovaný a může to dopadnout, takže bude skutečně jenom ta těžba. A v tom případě by to bylo skutečně tak, že ten stát dostane to směšný žádná 6% z té ceny, a všechno ostatní skončí, kde těch 60% nebude tady u nás, ale v Německu nebo někde. Do té doby, než pro to je garantovaný, tak já chápu, že ten stát jako projevuje zájem, ten svůj podíl na tom nějak
zvýšit. A jak říkáš, na ten projekt zabít, to jsem možná jako na začátku nezmínil, já považuji celou tu záležitost Cínovci za zajímavou příležitost tak přelít výhubku v severních Čechách od uhlí k něčemu čistšímu a rozumnějšímu. Já to myslím, že tak je vidím Vláďa Bůžte jako z hodního hřetína, který předpokládám, že to možná vidí podobně. A že jestli povrchová těžba hnědýho uhlí nebo hlubinná těžba lithia je z hlediska dopadu na životním prostředí, ale i rozvoj toho regionu, jako samozřejmě jako úplně jako jiná kategorie. Takže my rozhodně nejsme principiální proti těžbě, ale nicméně ten stát prostě z toho měl mít nějaký podíl garantovaný. Celé to memorandum vzniklo na základě nějakých rozhovorů s vládními činiteli a bylo považováno jako by první krok té další spolupráce. Takže, aby bylo by asi logické, kdyby jsme hned zavírali nějakou smlouvu. To znamená nejdřívnický předchází memorandum a k tomu potom, co se vy říkáte, měli nasledovat smlouvy, to znamená už konkrétní a závazné právní akty k tomu, že k tomu, co tady bylo prezentováno, dojde. Jo. Samozřejmě už není v naší moci, aby vznikl zpracovatelský řetězec tady v České republice, a to už je zase na straně vlády, aby dala nějaké podněty, nějakou podporu tomu, aby tohle to vzniklo. A těchto podniků, které už tady chystají jinou baterii, je celkem hodně. Ale zase taky potřebují nějakou podporu, protože, jak jsem říkal, já být stát, tak do toho ty peníze, neříkám do nás, ale do toho zpracovatelského průmyslu, do přípravu nových projektů nasypu. Protože se mi to 700 násobně vrátí. No já jenom krátce. Podle toho, co si tady povídáme, aby to nebylo zopuštěno takových vydání, všechny argumenty, které tady uvádíte, jsou rozumní, že jo? A jak to zrealizovat, aby to stalo takovou tu střední cestu. Myslím si, že tady chybí jednak zástupce vlády, ona ještě není. Možná, že takové povídání za čtvrt roku by se mohlo zopakovat právě s nějakým zástupcem vlády, aby jsme věděli jednak, kdo bude garantovat tuto záležitost té vlády. To asi nebude ministerstvo životního prostředí. Já si netroufám odhadnout, kdo by to tam měl řešit. To je jedna věc. Druhá věc je, že nám tady chybí zástupce ČEZu. My si tady vykládáme, jak vlastně stát není připravený, ale ve sdělovacích prostředcích k tisku se dozvíráme, že ČEZ bude zajišťovat navíjecí stanice, že ČEZ bude propagovat využití tyhle ty energie, protože ano, nakonec to litium s tím uhlím taky souvisí, že jo? Když bude víc využití energie z jiných zdrojů než uhlí, tak se omezí těžba a čili vláda zástupce ČEZu na takovou debatu a pak taky ještě by tady měl být někdo z toho automobilového průmyslu. Teď škoda se hnusí tím, že bude buď je to jenom takový propagační nějaký jaký kliše, a nebo je to skutečnost, že ta Škodovka, tak jako jediný stát, ty elektromobily bude vyrábět. Tak je otázka teda, jestli bude dostatek těch litiových baterií k tomu, aby ty elektromobily se vůbec rozjeli. Já děkuju. Když jsme tu besedu připravovali, tak různí lidé navrhovali různé lidi tady do panelu. Skončilo to na čísle 17 těch panelistů. Tady máme ještě další dva nebo tři. Jo. Někoho jsme nějakým způsobem se snažili vybrat, určitě nepokrýváme všechno. Já si myslím, že ještě zvláště, když jsou tady lidi z Ústí a oddál, že je čas skončit. Jestli má někdo něco jako fakt urgentního, řekni to. Dobře. Je nutné, aby se dali ty konečné produkty. Ať je to určitá lidí, ale to ne kde koupé. Ty peníze skutečně jsou vlastně s Richardem Pavlíkem. Bude mít ten, kdo bude vyrábět ty baterky, něco trošku to bude určitá lidí. A mě mrzí, že by nikdo OPPIC nepodpořil, já jsem skutečně nesehnal za dva roky spolufinancující organizaci, která by mě pár milionů dala
na provozu takový. To je nutné a to zaplatit. No, ale se konečně ta ministerstvo průmyslu probudí. Jo, ministr, nastoupí. To to máš vidět, aby se proběhlo. Jestli já tomu rozumím, tak opravdu vlastně tohle je jednoznačný závěr tady proti, se kterým tady všichni souhlasí, je to tak, že nejdůležitější je vlastně dosáhnout, jako nehádat se tolik o tu vlastní těžbu, ale dosáhnout o to, aby to celý zpracovatelský řetězec byl v rukách, pod kontrolou našeho, jako na našem území, nebo jak si pod kontrolou našich daňových úřadů, tak bych řekl dokonce, jo? Pokud je ulity, tak tohleto je určitě jako cesta správným směrem, ale nicméně jako ta debata nebyla jenom ulity, ale o srovnaný politice a o ústavní nerostů si myslím, že je to trošku jiná, tam to uhlí očividně třeba. A myslím si, že další důležitý závěr je fakt, že by se měla ta odborová vyhláška změnit, že prostě u některých nerostů je absolutně vysoká, to do BDU je prostě přes 50% ceny, to je jako dostupu se zákonem. Přes 50 je mnohem více, přes 100%. Jo, no, dokonce tak, jo. Já, a jak už v tom zákoně máte, že to může být maximálně 10%, takže už jenom tomu je to úhradní nařízení nezákonný. A zároveň nejde to absolutně nízký, takže myslím, že jedna z věcí, kterou by vláda měla udělat, ona to konec konců před těma volbama ty strany slibovaly, že se do toho prostě bude muset sáhnout znovu. Ale na to musíme změnit horní zákon, protože tam ta bizarní pětiletá lhůta. Ale uznávám, že v ulici to není možná ten největší problém, který máme. Když se tady něco kopat, tak ta příprava trvá minimálně pět let. To znamená, pokud někomu budete účelově měnit radu, tak on si dosadí proměnou a pokud to vyjde úplně jinak, tak to nemůžete. Proto je tam pět let. Tam by v případě litia mělo být třeba 10 let. Jo? No. Já si dovolím srovnat s jinými oblastmi průmyslu. Když stavíte fabriku a máte den střílení hodnoty 19%, najednou vám zvýší na 22%, tak to úplně stejně, nikdy nemáte garantovaný, že vám během 5 let nezvýší. To je prostě součást jako daně a poplatky. Procentech tady vítáme v řádech, to je strašný rozdíl. Jo? Tak je to třeba si srovnat myšlenky tady v úradových věcech. A další věc je to, že to není úradová vyhláška, to byla zrušená. Úradní nařízení, ano, máte pravdu. To je nařízení vlády. Ano, nařízení vlády je úhrada zhrubitý nerostů. Já si myslím, že celkem i tady s Českou geologickou službou myslím panuje skoro na tom, že ta stávající úprava je skutečně zbastlená, vznikla velmi bizarním způsobem, snad se shodem na tom, že takhle se prostě takhle podstatné věci nerozhodují, jak to vzniklo. A myslím, že je skutečně na místě se k tomu vrátit a udělat to pořádně. A udělal to pořádně tak, aby vás to nezabilo. Jo, to je jako fér. Vy jste mimochodem s tím projektem začínali ještě před tou novou úpravou. Vy jste museli počítat s těma, řekněme, 4%, který tam byly předtím. To znamená, i kdybyste to zvýšilo na ně, tak si nedokážu představit, že byste mohli namítat, že vás to nějak zásadně poškodí, protože kdyby to tak původně bývalo, bylo, tak byste se do toho nejspíš ani nepouštěli. Tak to chápu teda aspoň já. Já si prostě zase tady si myslím, že ta shoda je nějakým způsobem na tom, že vlastně jestliže má být ta úhrada, tak má být nějakým způsobem odvozena od nějakého zisku v nějakých procentech nebo něco takového, ne v absolutní hodnota, která opravdu lítá a má být předvídatelná, jestli tomu rozumím. Jo? Jo. A nejdůležitější, to, co se zmínil, je to, že ten, každý ten projekt se nepohybuje ve vzduchu prázdnu. Se pohybuje v nějakém konkurenčním prostředí celosvětové. I to by se mělo respektovat u radách, zda ten projekt vůbec vznikne, protože neprojde tou konkurencí ty ostatní projekty. Můžu do toho skočit, když kolega mluví o tom, o té konkurenci. Víte něco o litiu v Rusku? Protože, jak všichni víte, litium je bezpodmínečně nutné k výrobě vodíkové bomby. A Rusové jich mají dost. Takže museli to od něku získat z izotopu litia 6. A my vůbec nevíme... Já bych se vrátil k tomu, že u nás v Kazmějově byla zkoušena výroba litia a ta skončila jednak na tom, že zvolili technologii spékání ze sírenem bezcelným, která nebyla nejšťastnější a nejvýnosnější, ale skončilo to tím, že ta výroba skončila a byla nahrazena dovozem uhličitanů a chloridů právě ze Sovětského svazu. Největším zdrojem jsou opět, co se týká litia, solanky,
na některých ložiskách jejich nafty, například na Kalifornském ložisku, jestli je to Irkutská oblast, prostě západní, prostě jsou tam, to je jedna věc. Dále mají strašnou spoustu spodumenových granitů, které netěží, a samozřejmě litných na jejich cín wolframových ložiskách. Čili těží to ze solanu. Mají zdroje rubidia, které jsou doprovodné sole v draselných ložisek, kde vlastně je opticky třídí, opticky získávají, protože sole s vyšším obsahem rubidia jsou černé barvy. Jo? Čili oni mají vlastně zdroje, sice ne z jezer, ale z podzemních vod, od nafty a z draselných solí. Tím chci říct, jakmile přestaneme s embargem, tak oni vám můžou zachytit svým lidem, protože... No, stejně jako Jižní Amerika. Prosím vás, já to v tomto momentě už opravdu ukončím, protože máme Vánoce před náma, ty děti nám pláčou o Mikuláších. Já vám popřeju všem spokojené Vánoce a vše nejlepší do nového roku. Ty, kdo, s kým se neuvidíme na 25 letech, stuž www.stuž.cz, a doufám, že jak si i přes Sedmirovenského liště získáme kontakt a že zkusíme opravdu z téhleté besedy nějakým způsobem aspoň nějaký drobný závěr vyplodit, protože si myslím, že to stojí a že jaksi odborná úroveň tady byla o hodně vyšší, než jsem očekával. Teda pardon, jako nechci tady panelisty vůbec to, ale že vlastně tady vznikla opravdu diskuze velmi zajímavá. Takže všem děkuju, nashledanou a někdy příště zase.